Šimon je chcípák, nechce s náma volat. Je to čurák černý, jeho počítač se laguje, nefunguje mu Wi-Fi a Martin Bednář má skvělou Wi-Fi a počítač. Každý den volá Petr Kupka, si volá s krtkama generál Peso. Nesnáší Šimona, Ruda miluje Mekáč a volá s náma, hrajeme Roblox a Vašek je filmař pěknej negr. A Filip Probošt v hovoru ukazuje péro, je pěknej úchyl. Šimon je prostě čurák, nechce s náma volat, je hnusnej negr, nepřijímá hovory, tak hnusnej čurák. Debilní prostě si myslí, že když to nezvedne, nic se nestane. Ale on se mýlí, zničíme toho kokota. Ale a tak místo toho, aby s náma volal, radši gůnuje nad fanboyema. A Libor je prostě kokot, co má prdel obezní a chrání Rudu. Ale Šimon s náma nechce volat, je to prostě čurák hnusnej, co nechce volat, nechce volat. Nechce volat, ten chce volat, ten zmrt. Nechce volat, nechce volat. Šimon je čuráček malinký, co neumí volat, radši to nezvedne a napíše, že to zvládneme bez něj. A Petr Kupka volá z krtky, Vašek dělá svoje filmy a songy, Martin Bednář a Petr Kupka volají. Každý den na rozdíl od toho hnusného čuráka Šimona. Jsme prostě kokoti z